Takže dneska to video z takové menší ne informačky, ale z takové menší ne jakože otázky na vás to poprvé. Co chcete, abych hrál já jako abych hrál a jakože na počítači nebo na Xboxu. Tak a to by bylo takhle to, co bych si chtěli, abych hrál, aby to bylo takové aby to nebylo nějaké takové extra, jako je hra třeba Assassin's Creed Unity, ale aby to nebylo zase lamerské, jako je, nevím, třeba Diablo 1, 2. Takže něco mezi tím, jo. Takže tak, třeba takovou Titánku bychom mohli zahrát, Amberstone bychom mohli zahrát, nebo This War of Mine, nebo takovéhle hry. Na Xboxu na Kinectové hry Forzu. A jestli byste mi neporadili ještě k tomu, jak flashnout ten Xbox, nebo si přijete, nebo no, já bych to radši chtěl flashnout, aby měl hodně her, aby jsme mohli točit prostě a takhle. Takže to by bylo z dnešního videa všechno a uvidíme se při tom, jak mi prostě odpovíde tady při dalším díle. Takže čus.